My jsme teď ve spojení se zástupkyní veřejného ochránce práv, paní Monikou Šimunkovou. Dobrý den a děkujeme za to, že jste si udělala čas ve vašem nabitém programu na Roma TV. Hezké odpoledne všem, dobrý den. Vy jste se rozhodla z pozice své funkce zahájit vlastní šetření právě v kauze toho teplického případu. Co vás k tomu vedlo? Ano, to je pravda. Po shlédnutí videa z teplického zákroku v sobotu, po vlastně přečtení všech dostupných informací, které k tomu byly, jsem se rozhodla využít své kompetence a své působnosti, kterou mám na základě zákona o veřejném ochránci práv v oblasti policie České republiky. Tato kompetence je mi svěřena veřejným ochráncem práv, je to tedy moje kompetence, mně přidělena. A rozhodla jsem se, že zahájím šetření z vlastní iniciativy. To šetření z vlastní iniciativy bude zaměřeno na přiměřenost použití donucovacích prostředků při tom teplickém zákroku. Můžete prozradit alespoň přibližný časový horizont, to znamená, kdy to šetření zahájíte, zda se bavíme o dnech a kdy by mohl být očekávatelný výsledek, jenom přibližně, zda jde o týdny či podobně. To šetření zahajuji v těchto dnech, v nejbližších dnech bude zahájeno, bude samozřejmě záležet na tom, jak rychlá bude i reakce, jak rychle dostaneme materiály od policie České republiky a tak dále. Já si netroufám předjímat tu dobu, můžou to být týdny, můžou to být i měsíce samozřejmě. Já jsem vázána povinností mlčenlivosti do doby skončení toho případu a prošetření celé té věci, ale pokusím se, aby to bylo co nejrychleji. Říká Monika Šimunková, zástupkyně veřejného ochránce práv. Ještě jednou děkujeme za váš čas. Také děkuji. Naschledanou.